Dobrý den, vážení posluchači Univerzity 3. věku Západočeské univerzity Plzeň. V minulém díle jsme si ukázali, udělali jsme si ošatku a dneska bychom si udělali něco složitějšího, a to když uděláme si tác na kafe. Připravil jsem si dno velikosti tácu, který budeme dneska dělat. Dále jsem si připravil žebra do toho dna a pedik na oplet. Máme všechny žebra zastrkané, budeme dělat, takže ohneme před jednou a zavlíkneme za druhou, dopředu a dozadu. Takhle to budeme dělat kolem dokola, až vlastně uzavřeme zase celý ten kruh. A úplně stejně, jako vlastně jsme u ošatky dělali oplet, budeme dělat vlastně oplet ze tří proutků. Takže stejně jako s minulou ošatkou jsme dali první tři žebra a vždycky dáme oplet tam, kde vyjíždí poslední žebro, a zase dopředu. Takhle a stále dokola si uděláme 6 řad a po těch 6 řadách si uděláme uši. Když se dostaneme k tomu, že vlastně nám jeden nebo víc proutků bude končit, tak vlastně zatím pojedeme, dokud můžeme, vlastně stejným způsobem. Budeme chtít ten proutek napojit, vezmeme si nový proutek a tu část, kdy vlastně nám to končí vzadu, my překřížíme, jako kdyby jsme s ním chtěli vyjet dopředu dál, ale tam dáme už ten nový prout překříženě, a tím, že vezmeme ten další a pokračujeme dál, tak vlastně nám tam zůstane. Zase jsou ty tři, jako to bylo předtím. S tím, že až dojedeme oplet, tak vezmeme a tady na konci oba dva konce zastřihneme, aby to bylo schované. Zastřihneme. A máme napojení hotové. A pokračujeme dál zase s oplétáním. Tak a zase se blížíme ke konci těch řad, které jsme chtěli, tak musíme si hlídat tam, kde jsme začínali, tak aby jsme vlastně řádku předtím vlastně končili s pedikem.
vzadu, druhý necháme vzadu a třetí necháme vzadu. Čímž vlastně by se mělo napojit to, kde jsme skončili. Než začneme dělat horní uzavírku, tak musíme si zvednout boky, aby jsme mohli ten tác vlastně mít úchytky nebo uši na tom tácu. Ty uděláme tím způsobem, že horní dvě řady si zvýšíme tak, aby se nám tam dostaly prsty a uděláme takovej plynulej oblouk nahoru. To samé uděláme na druhé straně, takže vezmeme dvě horní řady a přizvedneme je. Do plynulého oblouku, aby jsme mohli do toho prostrčit prsty na zvedání táců. Teď bychom vlastně vzali kleště a namačkneme si jednotlivé žebra tak, aby jsme mohli potom začít dělat horní uzavírku. Horní uzavírku začneme tím způsobem, že vezmeme jedno žebro a za zadem za prvním a dáme ho dopředu za druhé žebro, aby vyjel konec dopředu. Takhle vlastně objedeme dozadu a dopředu vlastně celou horní stranu toho tácu a tím se nám udělá základ. Tím, že vlastně zase uzavřeme tu horní řadu, tak jsme se dostali zase jako ze spoda do uzavřeného kruhu. Máme tady z každé strany vlastně vyjete jedno žebro. Musíme dbát na to, aby stále byly žebra mokrá, protože zvlášť teď na konci se to rychle vysušuje, protože jak máte teplé ruce, tak vlastně ten pedik vysušujete a mohlo by dojít snadno ke zlomení žebra. Nyní budeme žebro, které nám vyjelo ven, dávat za druhé žebro a podsouvat ho a vystrkovat před to další žebro. To znamená, tohle žebro jsme počítali jsme jedno, druhé a strčili jsme to před to další žebro. To samé uděláme s tím dalším hned vedle. Jedno, druhé a dotáhneme si to. Vlastně nemůžeme se splést, protože víme, že vždycky bereme to první a tady vidíme, že máme dvě už dvojžebra, tak vlastně zase to dáme na to následující. Tak. Když jsme udělali tři dvojžebra, tak už budeme brát vždycky to první, to původní, to delší, ne to, co jsme tam teď přidávali, a pokračujeme v tom zase za dvě žebra, do třetího a dopředu ho takhle podtáhneme a domačkneme. Takže nám plynule tvoří takový copánek. A stejným způsobem se zase vlastně objede celé to kolo, když z té dvojice vezmeme vždycky ten jeden, dáme to za dva a postrčíme to pod třetí.
už se dostáváme k tomu konci, kde vlastně jsme začínali ten horní oplet. A už jakoby nemáme kam to dát, ale samozřejmě víme, že to patří za to, tak musíme si ten první povolit trochu. Odsunout tam ten proutek a pak to zase dotáhnout zpátky. To samý s tím druhým. A poslední. A dotáhneme a uzavřeme to kolo. Teď, když máme uzavřené kolo a všechny ty žebra vlastně máme ven, tak si uděláme finální začištění. Vezmeme si nůžky a zkoukneme, kde nám překukujou ty žebra, případná napojení a i tady na tom závěru, jak jsme tam nechali volně ty proutky, tak je zastřihneme za tím žebrem, aby se opíralo o žebro. Ale aby nám to nepřekáželo v tom závěrečném, v té závěrečné uzavírce. A když máme tohle hotový, tak vlastně už nás čeká jenom ta finální závěrečná uzavírka. To znamená, že plynule, jak nám navazuje, jak nám prochází ten proutek, ten pedik, tak vlastně bude kopírovat ten vedlejší prout pediku. Vezmeme si šídlo, uděláme si trošku dírku a podstrčíme ho tam, aby to plynule navazovalo. Další zase, připravíme si to, víme, že přijde hned vedle. Malinko si zvětšíme dírku šídlem, aby jsme to finále podstrčili. A tímto způsobem opět vlastně už uděláme celé kolo, aby jsme vlastně dokončili takovou, já řeknu, vánočku nahoře. A když jsme se dostali do finální fáze, podíváme se, upravíme a teď už nám chybí jenom vlastně zakončení, začištění těch přebytečných žeber. To budeme zastřihávat zase, vidíme, kde nám žebro končí, tak aby jsme ten konec zastřihli za tím žebrem. A když se potom podíváme, to ukončení se schová za ten horní okraj. A teď už nám zbývá jenom si udělat tu lahodnou kávu a odnes ji na balkon nebo do obýváku. Dobrou chuť.